dabingové studio a tam na nás čekají herci, kazety, přímo. A až pak do práce, do televizního studia, tak stejné je to, v podstatě to víte, u Hodiny pravdy. Takže vemte ten přechod můj od přírody až do studia jako pozvánku na další Hodinu pravdy. A já se budu těšit. Dobrý, akorát tady někdo proběh přede mnou. Co se trápení týče, tak kromě zdraví mě netrápí nic, i když musím říct zaklepat na dřevo, že i to zdraví je teďka na tom trošičku líp, než bývalo. Mám vlastně takový malý výročí, teď přesně v těchto těch dnech, je to 7 let po operaci, 7, takový šťastný číslo. Takže 7 let po operaci zad, no a musím říct, že se to docela sklidnilo, takže tyhle věci mě netrápí. Pracovně taky nic mě netrápí, sakra co mě trápí. Hele, řekni mi. Budete taky zabírat televizi současně? Ne. Ne, tak ne. Může mluvit, co chce. Jo. Dobře, řekni mi, co chceš, řekni mi nějaký kód a já tam něco namluvím, ať tady nezdržuju. Pohodě. 3.15. Tak. To bude výborný. Dobře, budu mluvit Francesku. Klidně, 3.15. To jsem zvědavej. Jo, klidně třeba, to je jedno. Dobře. Tak jo. Promiňte, nevěděl jsem, že jste tu spolu. Ano, pracujeme. Když ona u Balgína mi řekla, že... že se cítíš špatně. Líp, jen líp. Měla jsi ano? Měl jsem za to, že jsme se včera na něčem domluvili. No právě kvůli tomu jsem chtěl s tebou mluvit. Ale jak vidím, tak máte práci. Ano. To jsem byl já, ano. Stačí tě dostat do. Ano, pracujeme. Když ona u Balgína mi řekla, že... že se cítíš špatně. Líp, je mi líp. Měl jsem za to, že jsme se včera na něčem domluvili. No právě kvůli tomu jsem chtěl s tebou mluvit. Radosti týče, no, teď jsem si udělal takovou soukromou radost, malou radost pro sebe, nebo pro sebe, pro celou rodinu, ale já jsem nejvíc spokojený, protože já jsem v jižních Čechách vyrost v Táboře a kousek od Tábora jsem objevil takovou lájovnu starou, kterou jsem teďka nějakým způsobem dal dokupy a musím říct, že ta vesnice už svým názvem mi dělá radost, protože já tam jezdím relaxovat, odpočívat a když si vezme, že se ta vesnice jmenuje Nehoním, tak to je naprosto přesný, tam se nehoním, tam mám klid, tam mám pohodu, je to v lese nebo na kraji lesa, musím říct, že ty lidi v té vesnici a i nedaleko Stebnice, krásné městečko jihočeské s nádhernou přírodou, rybníky kolem, jsou tam bezvadní lidi a měl jsem štěstí i na nejenom sousedy, ale vůbec na celý to okolí a i na starostu v Stebnici, který je velice starostlivý a starostný, takže myslím si, že se nám podaří celá řada věcí projektů, které jsme tam rozdělili teďka uskutečně, takže z toho mám asi teďka největší radost. Jižní Čechy, Nehoním a parta lidí, která se tam teďka dala do domů.